400 018 společnosti České dráhy ve směru Choceň, pravidelný odjezd 16 hodin 9 minut. Vážení cestující, rychlík číslo 864 Svitava Rinky R19 společnosti České dráhy ze směru Brno hlavní nádraží přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej.
37-71 společnosti České dráhy ve směru Březová nad Svitavou odjet od 3. nástupiště z 12. koleje. Pravidelný odjezd 16 hodin 30 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 47-71 společnosti České dráhy ve směru Březová